Děkuji za tuto fantastickou příležitost Mirovi za celý ten začátečnický projekt pěstování lanýžů. Nás to totálně nadchlo a se těším, až si opravdu vypěstujeme sami svoje lanýže. A doporučuji všem, pokud jste takový gurmáni, jako my tady, co jsme dneska tady, tak si začněte pěstovat svoje vlastní lanýže, protože kdo pěstuje lanýže, nemá žádné potíže. Myslím si, že tohleto je pro všechny, kteří se chtějí nějakým způsobem zabavit, mít něco i do budoucna, veliká příležitost. Takže přijďte na pěstování lanýžů. Co mě překvapilo, asi tu chuť jsem neznala úplně v tom originálu. Vždycky jsme měli jenom nějaké lanýžové produkty, které možná nebyly úplně z těch pravých lanýžů. A to si myslím, že dneska bylo takové to wow, že fakt ten lanýž originál chutná daleko líp.